Takže ahojte, já vás vítám u svého dalšího videa. A dneska jsem se rozhodla natočit něco akčnějšího, a to je Chubby Bunny Challenge. A abych tady tu challenge nemusela dělat sama a mohla tak jakoby s někým soupeřit, tak jsem si sem dneska přizvala svého bratra. Zdarec. Jmenuje se Martin a je mu 9 let. A oba se těšíme na tuhle challenge, protože mě upřímně samotnou by vážně zajímalo, kolik takových bonbonů dám do pusy. Máme tady tyhle jojo marshmallow, máme tu misku na marshmallow a misku na zbytky. Takže ji nasypeme a já se tě zatím zeptám, kolik si myslíš, že těch marshmallownů dáš do pusy? Tak já bych řekl, že tak 6. Jako ono to možná nebude zrovna tak spravedlivý soupeření, protože on je menší a má menší pusu, ale já bych byla ráda, jak jsem viděla ostatní videa, kdybych těch marshmallow dala 8, myslím si, že to by mě uspokojilo, ale uvidíme. No tak, můžeš první. A vlastně, já si myslím, že tuhle challenge znáte, je to vlastně, dáváte si po jednom a říkáte Chubby Bunny, dokud to prostě řeknete. A tady mám když tak ještě tu misku, takže mi když tak třeba dej nějak vědět, až budeš potřebovat. Takže jdeme na první. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Už máš třetí, že? Tak já jdu taky na třetí. Chubby Bunny. To je hnus. Já miluji Marshallu, ale tohle to je fakt hrozný. Čtvrtou. Chubby Bunny. No, drž to sobě. Ježiš, tak to těch 8 fakt nedám. Chubby Bunny. Pátej. Chubby Bunny. Ježiš. Chubby Bunny. Ježiš, co mám. Chubby Bunny. Čistě. Chubby Bunny. To se zvedne, já to nemám místo. To by si jmenuje. Takže 6. To by si jmenuje, on se jmenuje to, kde to místo. Takže já mám 6 a mu má 7. Ne, ne, ne. Chubby Bunny. Doprčit. Já jim ukážu potom ty zbytky, ne? Uh-huh. Náš kocournáci. To je náš kocour. Osmej? Uh-huh. Dáš to. Tak to jsem taky mohl takhle mít ruku. Ble. Kolik jsi dala? Takže to, jak jsme vyplivovali ty bonbony, jsem vám neukazovala. A dala jsem jich 9. Já jsem to s tou devítkou, já jsem chtěla dát 10, ale s tou devítkou jsem to ještě řekla, ne? Ale ten 10 jsem tam nemohla strčit a už mi to šlo úplně do krku a... Ale dala jsem 8, takže jsem spokojená, mám celkem 9, ty dal kolik? 6, tak jsem přesně typoval. Což si myslím, že je na tebe skvělý výkon, na to, že jsi mladší než já, ale i tak jsem takže vyhrála. Takže nemyslí, jestli jsi ostatní. Tady ještě máme poslední. Tak, si, tak si dáme ještě mimo, takže. Já to s ním, já to mám ráda. Já budu říkat for Chubby Bunny, aby to viděli. Takže to je všechno, si tady když tak s ním ještě pohraje. A děkuji, že jste se podívali na tohle video. A že se vám líbilo. A doufám, že všichni máte rádi marshmallow jako my. A budu ráda, když dáte odběr mýmu i bráchovýmu kanálu. Pokud jste se aspoň trochu pobavili, tak dejte tomuhle videu like, budeme strašně rádi. Ano, i já. A
Koukněte se na můj blog, na můj Instagram. Na jeho Instagram, všechno dám do infoboxu. Tak se mějte krásně a milujte Marshmallow. Čauky. A pozor na velký šok. Jo, ahoj.